Krásný den, já vás vítám u dalšího videa z té série videí, které jsem natočil pro zákazníky e Rychle, tedy i pro vás, a budeme se na něm bavit o nových trendech v rámci komunikace. Tady je potřeba si uvědomit jednu věc, že dneska všechno směřuje k online komunikaci, to znamená k takové té uh, real time, nebo česky říct prostě komunikace v reálném čase. To znamená rychlé odpovědi, rychlé reakce a ten zákazník se rychle potom rozhoduje. Uh, pryč je ta doba, já když si vzpomínám, když jsme za, jako začínali na internetu v tom roce 2009, tak jsme měli pravidlo, že jsme, museli, že jsme chtěli vždycky všechny e-maily odpovědět do uh, ten, ten daný den. Prostě ty zákazníci tenkrát to kvitovali, říkali, jo, vy komunikujete rychle, vy odpovídáte na naše dotazy prostě ještě ten den mám tu odpověď. Prostě pak se ta doba posunula, když jsme začali odpovídat třeba do pár hodin, pak do hodiny a dneska odpovídáme do pár minut, protože prostě taková ta doba je, ty zákazníci dneska nečekají na tu odpověď. Oni pošlou ten dotaz často třeba na 4-5 e-shopů a ten, který, který odpoví jako první, tak ten je u nich už favorec v tom předvýběru toho zboží, že u nich udělají ten biznis jako takový. Zase s tím pracuje, už jsme se o tom bavili, prostě naprosto minimum dneska e-shopů umí komunikovat, komunikuje správně, ba naopak ta situace je jak někde v pralese, takže to je ta velká výhoda vaše, ale já bych vám teď nechtěl rozebírat tu situaci, která je, já bych vám chtěl představit ty uh, trendy v rámci online komunikace, které můžete využívat a jak, a jak s nimi pracovat a které používáme konec konců my v exoky a se kterými my pracujeme, protože o tom celém je to, co já vám tady říkám, to je naše praxe pojďme se podívat na, to, na ty online komunikační možnosti, které jsou a které se dají dneska používat. Je to Skype. Je První věc je třeba Skype nebo ICQ. To taková ta věc, která bych řekl frčela dřív. ICQ už je dneska skoro historie. Bych jsem se, na to, bych se s ICQ ještě na pár e-shopech setkal a některé e-shopy, které jsou v e-shop restartu, tak používají komunikaci přes ICQ a dokonce si ji chválí. Takže samozřejmě záleží asi taky na druhu zákazníků, které máte a kteří preferují třeba ten kanál. U nás v XOK nevím, jestli má hodně lidí ICQ, neznám, nemáme. Skype jsme dřív měli, dneska už ho nevyužíváme, protože to nahradil, nahradili dvě další věci, o kterých tady právě chci změňovat hlavně. A to je Facebook, a tou druhou věcí je uh, ty online chaty, uh, on, jako online chaty. U nás to je sap možná znáte Zopy a další. A já bych se teď zastavil trošičku u toho Facebooku. Ten Facebook, jak jsme si říkali, může být dobrým uh, kanálem na to, že vám podporuje brand, podporuje vám marketing, dělá vám třeba i nějaké objednávky nebo vám přivádí zákazníky na e-shop, to je ta jedna věc. Ale uh, druhá, druhá role toho Facebooku je dnes, a čím dál dneska je populárnější, je uh, médium na komunikaci. To znamená, že zákazník pomocí Facebooku komunikuje s vámi. A u nás to třeba v období vrcholu sezóny, to znamená ten listopad, prosinec, dokáže být třeba, že 20-30% všech dotazů, které k nám směřují, jdou tím Facebookem. A e, když to vezmu, tak třeba rok předtím to mohlo být třeba 15, pak to je 30. Prostě ten nárůst tam je obrovský. Ty lidi dneska jsou čím dál častěji na tom Facebooku a čím dál více využívají právě ten Facebook na komunikaci s obchodem jako takovým, e, nebo s obchodníkem. E, a tam je hrozně moc důležité, jak vy na ty dotazy reagujete. E, jestli jste rychlý anebo pomalý. Je to úplně stejné jako v e-mailu, jako v telefonu, zvednete telefon nezvednete, volá jinám, napíšete e-mail, neodpoví, píšete jinám. Tak to je stejně na tom Facebooku. Dřív zase byla ta doba, kdy stačilo odpovědět prostě na, na, tom Facebooku, dejme tomu za pár hodin, dneska musíte odpovídat do pár minut. A ty technologie to umožní, Vy si můžete stáhnout aplikaci do vašeho telefonu, která vás jako notifikuje, přijde vám informace, jako, že vám přišla SMS, takže vám prostě přišla zpráva na Facebook, aby tomu zákazníkovi v reálném čase odpovídáte. A je tam přesně to, co on chce, odpovědět mít v reálném čase hned teď. A to je jedna věc, to, jsou, to je ten messenger, takzvaný messenger na Facebooku. A druhá věc je, v rámci Facebooku tak on umožňuje dotazy obchodníkovi poslat jakoby tím způsobem, že je vidí všichni ostatní. Tyhle ty messenger, to jde jenom mezi váma a tím člověkem. To znamená, že to je skrytá zpráva, jako když vy někomu na Facebooku posíláte zprávu, tak ji vidí jenom ten, který ji přijímá. Ale pak je tam forma komunikace, kdy on dá veřejný dotaz, který vidí i všichni ostatní. A tam je to stejně důležité odpovídat hned, rychle a přesně a slušně a všechno, co jsme si říkali. Proto protože tahle ta forma komunikace dělá reklamu i vám. To si čtou další lidi, jako tu Hevréku. Prostě další návštěvníci vašeho profilu, nebo noví, nebo staří, nebo kdokoliv tam přijde, si čte často třeba, jak jste komunikovali s těma zákazníky, jak rychle odpovídáte. Oni tam vidí, jak rychle odpovídáte, jestli reagujete za, za, dva dny nebo za deset minut a jakým způsobem komunikujete. Takže berte v potaz, že ten Facebook je v dnešní době médium, kde ta online komunikace je čím dál častější, čím dál více lidí využívá. Zapojte si ten Facebook, abyste to měli aktivní, dělali jste ho správně a zároveň jste komunikovali s těma Zákazníka přes Facebook. A tou druhou věcí je. Eh, eh ty online chaty, které v dnešní době jsou čím dál populárnější, ať to je SmartSap, ať to je Zopim, ať to jsou jiné prostě aplikace, které jsou nejpopulárnější, je asi u nás SmartSap, je to i prostě česká firma, která, já tam vidím třeba i tu výhodu v tom, že je ta, je ta aplikace kompletně v češtině, prostě ne všem je přívětivá třeba angličtina a ten SmartSap je kompletně v češtině, hodně se vyvíjí, my ho používáme už třeba druhým rokem a za ten dva roky udělal veliký progres a tam to není jenom o tom online chatu. Samozřejmě většina e-shopů to zase používá k tomu online chatu a ani tam online nejsou, jak jsem se bavil o těch hrudních pásech. Prostě bode. tam má být ve tři online a ani tam online není, to je úplně špatně. Ale uh, tyhle ty aplikace už dneska umí celou řadu dalších funkcí, které vám dokážou výborně podpořit uh, informace o zákaznících, prostě to, jak máte fungovat a to, co máte na tom webu třeba dělat jinak. Uh, a to využívá minimu, na, jako naprosté minimum uh, českých e-shopů. A proto jsem se rozhodl, že i o těch online aplikací Konkrétně o tom SmartSupu bude hned kon následující díl, kde vám řeknu, co důležitého zase my používáme v rámci SmartSappu, jak s ním pracujeme a jak díky třeba tomu SmartSappu jsme dokázali mezi navýšit obrat o 10%, což není vůbec málo. My, my když jsme SmartSapp zavedli, nebo když jsme ho měli a neměli, tak rozdíl jako mezi v tom obratu je 10%. A ty objednávky přes ten, ten online chat chodí. Neže ne, prostě jenom s tím musíte umět pracovat. A já vám to řeknu hned v dalším díle, jakým způsobem prostě co, na co se soustředit, aby vám to přinášelo v rámci online komunikace ty pozitivní výsledky. Hey!